pátek 28. září se na koleji Charov uskutečnil historicky první festival studentských kapel a spolků Vysoké školy ekonomické. A program na hlavní stage byl opravdu bohatý. Kromě všem známé kapely Otherway bylo k vidění vystoupení divadelního spolku s Bojkou v zádech a filmovými melodiemi rozezněl Jarov i univerzitní orchestr. Vše fest nenechala ujít ani paní rektorka, která akci zahájila. Se mnou už tu je sám hlavní organizátor Všefestu Honza Knetyk. Ahoj. Ahoj. Tak, jedná se o velkou akci, máš podporu celé školy, byl jsi nervózní? Tak nějaká nervozita se určitě dostavila, bylo to v různých vlnách, jo. Občas jsem už nemohl třeba usnout. Ne, jako celkem je to dobrý, tím, že mám velkou podporu jak svého organizačního týmu, tak vlastně i vedení školy, tak jsem věděl, že ta akce dopadne dobře, což se myslím zatím daří. A jak dlouho jsi Všefest organizoval, teda připravoval? Ten nápad vznikl, myslím, někdy v květnu, koncem května. No a začal se hnedka od června realizovat, takže je na tom asi 4 měsíce práce. A proč jsi vybral zrovna Jarov? Byly ve hře jiná místa? A určitě byla. Původně jsme třeba uvažovali o Riegrových sadech, že se nám líbilo, že bychom mohli mít výhled na Prahu, ale nakonec to vzniklo tak, že vlastně jsme se domluvili tady s panem ředitelem kolejí, který nám taky velice pomohl s tou organizací, že to uděláme zde, protože měl zájem vlastně zviditelnit ty jarovské koleje, ukázat, že je to taky místo pro studenty, kde se můžou dobře bavit. A otázka na závěr, stane se ze Všefestu tradice? Pevně v to doufám, od začátku je to tak i vlastně namýšlené i s vedením školy, že letos si to oskoušíme a bude-li to dnes úspěšné, věřím, že jo, tak to může příští rok proběhnout znova a pak zase znova. Tak já děkuju za rozhovor a přeju hodně štěstí. Díky moc. Tak tohle byl Všefest. A pokud chcete být i nadále v obraze, sledujte nás.